Vedení hlavního města Prahy odložilo úpravy magistrály. Původně schválený návrh na humanizaci této vytížené komunikace počítal například s tím, že na náměstí IP Pavlova přibudou přechody, zmizí zábradlí a část náměstí bude nově vydlážděna. Další úpravy se mají týkat okolí Národního muzea. Podle některých radní je návrh nekonkrétní. Že nejdřív musím udělat simulaci, to znamená ten mikroskopický dopravní model, abychom právě věděli a bavili se skutečně fundovaně. Zastupitel Petr Štěpánek považuje odložení humanizace magistrály primátorku Adrianu Krnáčovou za špatné rozhodnutí. Pokud se budou připravovat všechna ta opatření, které primátorka navrhuje, tak je to nejméně na dalšího půl roku. Zástupci hnutí ANO ale oponují, že nejsou proti zličtění jedné z nejvytíženějších tepen v Praze. Podle zastupitelů je potřeba nejprve zjistit, jaký dopad budou mít úpravy na dopravu. Já si myslím, že k tomu je velmi jednoduchá věc, co je potřeba říct, a to je, že se říká dvakrát. Měř jednou řeš, neboli práce kvapná, málo platná. Podle obhájců zličtění magistrály nejde o žádné revoluční změny. Začít by se mělo postupnými kroky od Václavského náměstí, aniž by došlo k výraznému omezení dopravy. Je ostuda, že Václavské náměstí je odříznuto od opery a od budovy Národního muzea a tam odsud by se vlastně to sklidnění mělo šířit postupnými kroky. Na základě schváleného usnesení zastupitelstva se bude nejprve čekat na zpracování dopravního modelu. Pražané si tak musí počkat na výsledky, které jasně řeknou, jaké kroky budou podniknuty. David Vilček, Televize Praha.